česneku se bude žrát lžička kmínu. Ale lžička kmínu, prostě kmínu. Lžička. Natvrdo lžička kmínu. Lžička kmínu. Rozkousat, ne, nehrytej to! Rozkousat. To je pěknější. Teď to přichází, teď přichází ten pocit. Myslíš to, jak to křupe? Pratka píše si své, Rozjď to další, lžička, A ty lžičku kmínu nedáš. I think. Tak to ne, to nebudu. Dej lžičku kmínu, Prácka, šumá prácka. To je úplně znechucené. A vidí to, to už je. To je jiná liga. To není Ty pičo, ne. Tak do toho nejde. Kvalitně, kvalitně. Do toho bych nešel ani dlouho. Ještě, že nemám narozky. Pojď s tou lžičku, ale ty se žeruje. Ale chili. Lžičku čili, dej mu lžičku čili. Ono si já nemám lžičku kmínu.